Bratislava koncom marca už tradične žije ČSOB maratónom a tak nadišiel v roku 2015 bežcami tak očakávaný víkend. Deň pred hlavným štartom sa konali aj dva veľmi zaujímavé a populárne behy. V sobotu o 14. padol výstrel pre Nutrilite minimaratón na desatinovú vzdialenosť klasického maratónu. Bežci si museli poradiť so vzdialenosťou 4,2 km. V silnom vetre a solidnom chlade si s traťou najrýchlejšie poradil Lukáš Olejníček z Brna. Trvalo mu to 13 minút 50 sekúnd. Druhý Jakub Šiko z týmu Elite Sport Levice strácal 6 sekúnd, tretí skončil Tomáš Podpera za 14.08. No a počas rozhovoru s víťazom dobehla do cieľa i prvá žena, práve priateľka Lukáša Olejnička Jana Kunčická v drese Masaryk Grand Brno. Tá dosiahla čas 16.24 a o 16 sekúnd bola rýchlejšia ako Terézia Čičová z STU Bratislava. Bronz ďalším 6-sekundovým mankom získala Mária Prášilová z BHMSK. No, najväčším soupeřem byl ten vítr dneska, pretože ty poryvy sú opravdu veľký. Tak jsem se snažil, co to šlo, běžet ve skupině, protože nás běželo hodně pospolu a až ke konci jsme se to rozhodlo. Ty taktika byla vlastně jít nejprve za skupinou, až potom, kdy jsi se rozhodl takto uniknout? Já jsem chtěl běžet co nejdýl v té skupině, abych pošetřil síly. A teď se omlouvám, teď mě domlouvá do cíle, dobíhá do cíle přítelkyně. Teraz připomínám, první. A myslím, že je první. Bratislavský maraton, který se organizoval před 10 rokmi. 6. Jo, druhého, čtvrtý. Vyhrála. Takže vyhrála. Máte doma vlastně vítězství. Jo, jo, ne. Dobré. Tak a ještě jedna otázka, samotný maraton nějako neláká? Na to mám ještě čas, si myslím. Že zatím chci sbírat, pokud to půjde, nějaké úspěchy na těch kratších tratích a postupem času se třeba dopracuješ k tomu maratonu. Dobré, děkuji. Není zač. Běh je výborně populární. A stále viac a viac sa stáva aj populárnejším. 16.45 je na mieste číslo 3. Pozrite sa na ten finish. Do úplného záveru niektorí čau. Si nechávajú. Čau, čau, čau. Energetické vankúše. Zdroje energie. Ani môžeme aj pre atletický zväz na slovensky. Takže vyhrali ste v podstate obaja, takže máte doma víťazstvo. Ty si vedela, že on vyhral asi nie, keď si došla do cieľa, že? To se neviděla, ale na začátku jsme viděla na mostu vepředu, tak jsem si říkala, že musím taky zabrat, že přeci nemůžem slavit jenom jeho vítězství, tak mě to hnalo ku předu. Když jste se o tom rozprávali, tak jste si nějakou společnou taktiku volili, alebo jako jste se rozhodovali, že budete pretekat? Nevolili jsme žádnou taktiku, já jsem včera večer onemocněla, takže já jsem ani do dneška do poslední chvíle nevěděla, jestli poběžím, ale přijela jsem tady a bylo mi to líto ta atmosféra, takže vzala jsem si čepku dlouhé gaťa a vyběhla jsem. Co nejvíc robilo problémy, v podstatě supery, alebo ten vítr? Hodně nepříjemný byl ten vítr, foukalo hodně proti a což hodně ubíralo síly. A soupeřky byly super, bylo nás asi 5 holek, co jsme běželi pohromadě hned do začátku, takže to bylo pořád takové dynamické, akční, pěkné. Dobře, maraton samotný někdy neláká? Ještě za to nemám natrénováno, je to moc dlouhé. Natáča, nakrúca, správnejšie po slovensky, videoklip k hexáckej skladbe Beh, takže áno, aj vy.
81 let, 81 a běží maraton. To je ono, to je ono. Dáš ti fotku, pojďme. Jana Kunčická.